Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Je to zase z Robloxu a jdeme si zahrát Breaking Story. Hard easy. Co si dám? Mám si dát hard. Je. Vy jste mě slyšeli? Já si nemůžu mít hudbu. Je to byla copyright, protože já nevím, jestli to je copyright nebo ne. Tak nemůžu samozřejmě si pustit hudbu. Na to neuslyšíte, ale já slyším malinkou hudbu. A já budu velká a budu mít pálku. Pojďte všichni semka. Pálku mám. Tady to jsem já. Toto jsem já, jo. Čukáme, ují. Nic. Tak to jsem dal. Jakože prostě to. Tak. A chtěla byste viděli, jak se jmenuji, abyste si mě náhodou nepřidali. Takže toto. A jdu tady si vzít jablíčko. Susenka. Hej, kluku. Tady skáču jak... No víte co. Penízky. Aspoň uvidíte, jak prostě se tady to... Jako já určitě vím, že vy to víte, jak to hrát, ale já vám to takhle prostě ukazuju ještě, abyste to věděli přesně. Já budu spát asi tady, budu spát takhle tady a já vždycky spím v modrý. Penízky, hej, penízky říkám. Hej, říkám penízky, tak. Mám 40. Nic. A je tady někde kola. Jo, je tady u záchodu. Buď je tady u záchodu, nebo je tady na té sprše, a nebo je takové tady. Já jdu odkryt safe. Hej. Já potřebuji to mačkat. Jedno jabko a 2 koly je... Ale já prostě nechci utrácet prostě za nějaký
nějaký jídlo, nebo pro mě za nějaký dortík. Vím, že mi to přidá hodně, docela hodně, ale samozřejmě chci... Jo, a já teď samozřejmě. Ne, jsem mě otevřela. Ale předtím jsem tam mačkala na to a já musím samozřejmě poslouchat aspoň malinko tou hudbu, nebo prostě něco slyšet, protože prostě jako nejde bez zvuku. Vezmu tady pizzu. Ne, já ji nechci sníst. Protože když ji sním, tak mám v pečicích tu pizzu. Super, wow. Bojím, fakt se bojím, no. Protože jsem sednul, tak jako... Jo, dítě vedle mě. Počkejte lidi. Ví. Já jsem si šla jenom pro jídlo. Samozřejmě, takže jsem prostě nehrála a ubralo mi to prostě hodně srdíček, hodně energie a já jako jsem smutná, že tady nemá nikdo tu lékárničku, protože já teď musím sníst všechno jídlo, co mám. Hlavně jako náš pokoj, jako co to jako je. Mě to prostě odflákali. Mě tam škrábe pes na dveře. Omlouvám se, kdyby se slyšel tady ťapání. Protože to je můj pes. Viď? Co je? On totiž tady kuřecí salám. On nechce taky. Protože my kuřecí salám obě dvě milujeme. Já tady překontroluji okna, jestli se náhodou nedá nikam ještě položit okno. Jako vážně, jsem musela říct. Okno. Ne! Ty jsi tak blbá. On je blbá. Nezuzí. No tak to nemám samozřejmě tu pizzu. Jak jinak? Vidíte? Divně. Zuzi. Zuzi, já se fakt omlouvám. Zuzi.
Energie, jo. Je tady cucám pití. A samozřejmě, jako je 10 hodin večer, ale mě to vůbec nevadí. Vím, je to divný, dělám video 10 hodin večer, ale jako to jsem a nikdo jiný nejde. Jenom jediná já, která má malinko života, nemá žádný jídlo. A po mně úplně všichni a právě mě zabili. Ale protože já jsem neměla jídlo. Max Energy. Wow. Nemůžu samozřejmě dát respawn. Já nemám ani jeden Robux. Sami to vidíte, mám 0 Robuxu. No a v tom případě se s vámi loučím. Já vypadám strašně, jo, neřešte. Já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, dejte like. Můžete dát i odběr a zvoneček, jestli chcete, nenutím. Prostě ne, nenutím prostě. Vás, abyste dali follow nebo follow, odběr a zvoneček, nebo jenom zvoneček, nebo jenom na zvoneček jenom dát nemusíte. Protože se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj. Co chceš? Chceš sem? Ahoj.